Hromadná dopravní nehoda, záchranáři pod vrtulníky v podvěsu nebo ukázky vrcholné pilotáže. To je jen část programu už tradiční letecké akce Helikopter Show, která se uskutečnila na hradeckém letišti. Zhlédnout strhující vystoupení přijeli návštěvníci z celého Česka. Nabídneme jako každý rok, ale jenom ve větším měřítku, velké množství vrtulníků, ultralehkých vrtulníků, virníků, akrobatických speciálů, běžných akrobatických letounů, takže velké množství ukázek. Asi bych nejvíc vypíchnul zahajovací skupinu, kde bude 15 strojů různých kategorií, kde opravdu od, řekl bych, velmi malého lehkého vrtulníku Robinson po vojenskou Kobru. Takže určitě zážitek. A zážitek to skutečně byl. Skupina vrtulníků se na hradecké nebe vznesla přesně ve 13 hodin. Pak se ve vzduchu objevil s leteckou akrobací na stroji SU-29 akrobatický pilot Marek Hika. Dech se tajil i při zásahu všech složek integrovaného záchranného systému, při zásahu u hromadné nehody vozidel. Záchranáři v podvěsu pod vrtulníky byla jedna z velkých atraktivit pro diváky. I v reálném životě ale záchranáři takto zasahují. Pokud se budeme bavit o ukázkách nebo o práci v režimu takovém, jako jsou tyto ukázky, tak v 13 případech loni byl indikován vzlet s lanovým podvěsem pro zásah v nepřístupném terénu. Ten byl skutečně potom na místě realizován 9krát a v rámci těchto činností jsme ošetřili celkem 10 pacientů takovýmto způsobem. Helikopter Show má dlouholetou tradici. Letos se konal už její 14. ročník. Akce kromě široké veřejnosti navštěvují i odborníci, vystavovatelé a prodejci z celého světa.